Ahoj, chtěli bychom vás pozvat na tradiční vánoční večírek na Právnické fakultě. Letos ovšem trošku netradičně. Kromě klasického pití svařáku, pouštění kolet či fotostěny se můžete těšit na plno nových zajímavých věcí. Budou cupcakey, cukroví a další občerstvení. Ale kromě jídla a pití bude možné koupit si i výrobky dětí z dětského onkologického oddělení Fakultní nemocnice Brno. Výtěžek z prodeje těchto výrobků a z prodeje jídla a pití půjde zpátky do onkologického oddělení k dětem. Pokud si koupíte dárkové předměty od dětí anebo cukroví, budete zahrnuti do slosování o lístky Národního divadla. Dále bude možné přispět do zapečetěné pokladničky anebo si vydražit směnky vyučujících. A jak taková dražba probíhá? Jestli si chcete zahrát tenis s doktorkou Dobešovou anebo šachy s doktorem Vyhnánkem, musíte přispět nejvíce peněz. Celé se to odehraje 20.12. v úterý od rána až do večera. Úvodník slovo děkanky, dražba směrek učitelů a koncert orchestru Masarykovy univerzity začíná už ve 3:45. Pro více informací se můžete podívat na naši facebookovou skupinu, a to Charitativní vánoční večírek z Brno. Tak se uvidíme 20. prosince v úterý v Atriu. Čau.